Takže čau lidi, zdravím vás CJ, zdravím vás Denny, Irza a Gony. Ahoj. A dneska tu máme, víš nebo nevíš, co jsem přijel z Turecka, ne mě tady námání, jak jsem černý, more. Pár 9 nebo 10 a máme tu dneska... Citronku, vždycky to byl pálivej trest. Dneska mám otázky já. Počká, to je citron lemon. Může minule jsem plnil ty nudle, jo. Kdo neviděl, tak se podívejte tady, jo. A dejte like a odběros, dokud do konce. A čus. První otázka je tady, kamarádi. A jakýmu fotbalistovi se přezdívá El Pistolero? Vezmi si uši, vole. Nevím, já to nevím. Jak nevíš? Nevím, je to správně? Počkej, máš... Já nevím. Typni jako... Tak počkej, typnu, no. Nemůžeš nahlas, už ho řekl. Sergio Ramos. Správná odpověď je... Suárez! Zdoch. Suárez se mu přezdívá. Nechci, musím si já hodně. Já nevím, tak první otázečka. Loďka si dám. Dej si tak zlehka, no. Tohle nalíno. Fuj. To je víc než loď. Má to grády. Ty. Dobrý. Dobrý, tak zlehka, víš jak. Nemá druhou otázku. Takže druhá otázka je tady. A odkud pochází rapper 13 Money? Tak to je šach. Legenda, já ho mám rád. Moje mají rádi hajzlové. Co je jednu? To prostě zem. Tak to je prostě zem i město, řekneš město i zem. No, tak už to řeknu, když on to řekl. No, tak Rusko pochází z Ruska, ale z města z Čečenska. Správně, osa. Takže třetí otázka je tady lidi. A jak se jmenuje hra, ve které se hráči snaží přežít na ostrově a bojí proti 99 ostatním? Počkej, to se řekl. Je to hra, ostrov, na kterým se hraje. Počkej, ať řekne Irza. Potichu. Myslím si, já. Myslím si já, teda. Co si myslíš ty, Niky? Jsi na ostrově a bojuješ proti 99 ostatním. Survivor. A správná odpověď je Fortnite! Fortnite ne? Jsi sám na ostrově. Řekl hra. Tak řekni aspoň videohra, more, já jako hru jako chápeš, že? Hra? Hry prostě ne. Jako hra, ne, normálně. Explikace, more. Jo, Jumanji si měl říct. Ne, třetí otázka Guny zase plní. Třetí otázka Guny zase plní. Budu kapat, more, za chvilku. Kolik to je, more? 2-1, ne? Teflonová pálev. To je píči. Tak vůd. Čtvrtá otázka je tady. A ta zní Stranger Things. Jaké číslo má na sobě vytetována hlavní postava Eleven? Je to hodně, to Eleven je... No. Jaký má vytetované číslo? Číslo. More, chceš jít tam... Počítej. Postava Eleven. Anglicky počítej, já budeš vědět hned. Aha, no, mamu. Takže až přemýšlíš, vole. 11. Yes! Vole, ty jsi... Takže pátá otázka je tady. A jo, okay. Kdy se narodil slavný fotbalista Lionel Messi? Stačí mi rok nebo datum, co víte? Víš co, jsem tak... Kam jdeš ty, kam vstáváš? Dávko si se nabil. Neplatí vůbec, Messi go. Neukazoval to tam ani. Okay. 24. června... 1984. OK. A správně to máte oba! Ok, řekli jste oba datum, je to 87. Jsi řekl 84, ale uznávám. Dobre, frajerovi už musí být tak. Čtvrtá otázka je tady, nebavte se, vy hajzlové. Šášlik. Tam měli Ačko, víš jak. Ticho, tak. Takže otázka zní, je to na ano nebo ne? Okay. Vyhrál někdy Cole Palmer, ligu mistrů? Cole Palmer. Ne. A je to... Počkej. Řekl jsem ne už, no. Tak ti to uznám. No ne. No vyhrál s Manchesterem City, ne? No ptám se, jestli někdy vyhrál ligu mistrů nebo ne, ano nebo ne? No nevím právě teď. Jak nevíš? Já jsem v rozpacích. Máš říct jo nebo ne prostě? Jo. Ty Guny. Počkej. Můžu 5 sekund. Volí mě, že konečný výsledky kluků je? Ano. Ne. A správnou odpověď je... Ano, vyhrál ligu mistrů! Za City 2022-23 myslím. Jako já ten tým mám hrozně moc nejhorší. No. Takže má tady 7 otázku a Guny zase plný. Kolik už to je tak? 4. 5. Kolik plnil tak? 5-1? Ono se musí se sbírat. Co mi, on táda fandí Parisu, ne?
No. A teď prohráli jsme, pak Kolpádmer byl moc studený. To byl, no. Bys toho. Jdeme na další otázku. Takže 8. otázka je tady. Co se rozkřikuješ? Hej. Ten si tam celé žeru. Takže 8. otázka zní, poslouchejte. Jo, sorry. Od kdy No, co se hraje Liga mistrů? Jak od kdy? Od jaký doby, prostě od jakého roku se hraje? Jako první rok, Úplně první, úplně první, od jaký doby? Musíš asi tipnout, nebo já nevím. OK. Že nějaký prostě rok. Není to 18, ne? Já nevím. Ne, není to 18. 18 to ne. Mohli 19. Není to 18. Ne, To 19. 19. Jo. Tak si tipnu 19. 1950 a víš. A víš, no. Nemůžeš 1951, 2, chápeš, prostě 60, 70, 90, Hraje se od 1975 do roku 2075. to nemůžu, že zajímá. Ty kolik říkáš? 75. A ty, Luky? 64. A nejblíž je... Gole! Je to 71. Fakt jo. Jo, 71 je první. Že Luky, 8. otázka, teďka plní. Stačí. Kdírek mu zaber. Žádný nemá. Mám. Nemám. OK, jdeme dál. Chceš vidět, že oba... 9. otázka, předposlední. Blueam. Od kdy je založený kanál CJ Bros? Ty vole. Jaký rok? Tady ta otázka tady už byla. Jaký rok, ale? 2022. No. Klidně vím i datum. 7. července 2022. 2022. Špatně! Ne. 2023, vole, co japujete? 2022. Jste úplně jinde. Tady vidíte lidi, že to je 2023. Že bytě až bytě, že si to tak založil. Oba dva! První guny? Vykoušu ti chlupy teď a tady. Tak. Na koho? Na koho? Ale bože! Na Dušana. No. Bluva. Ten Luky. Ty pílo. Dej své more. Na... Pojď, Mr. Bean. Jdeme na poslední otázku. Poslední otázka je tady. Obrys dochňar. A dávám otázku, Poslední, jo. neboli příklad. Příklad. Kolik je? Poslouchejte, 32, Matematiku dáváš mi? 32 plus 26. 32 plus 26. Máte na to 10 vteřin. Počítej, 32 plus 26. Jo. Můžu? 28. Ne, 28, Maria, jsem kryp. 58. 58. 58? 58. Jsem řekl už. 58. A správná odpověď je. Počkej, jsi řekl 32. Správná odpověď je. 28. Tak to... 58! Počkej. A to co dobře, kluci. Rakovina. Baldi Ještě dávej otázky. neumí počítat. Ta otázka. Poslední, už fakt kluci poslední do vás odpovím, more. Co je těžší? Kilogram myšlenek nebo kilogram vzduchu? Co? Co je těžší, kilogram myšlenek nebo kilogram vzduchu? Já ti už rozuměl, jakže kilo peří nebo kilo železa. Ne. Co? Piči boj... to je jedno, no. Už tak jsme naklonili. Tam můžeš? Říkej. Má nás už ten postoj, dělej. Myšlenky. Co je těžší? Myšlenka nejsou nebo těžší, vzduch? Prostě myšlenka, prostě si něco myslí. A vzduch nebo myšlenka? Vzduch je silnější a větší. A ty, Luky, říkal nic. Všechno váží stejně. 1 kilo. A správnou odpověď je... Ognia! Aha, dobře. Vzduch je těžší, Je může být těžší. než než 1 myšlenka. kilo. Že plníš. Počkej. Nakonec videa se ještě Guny napije, protože prohrál, jo. Je prostě férovej, takže jde na to. Ale je to fakt hnusný, jako. Nekupujte si to. Napij se, dělej. Je to chuť. Dělej! Protože jsem ozvěnu jebetí. Jo. Točíš to.